dost na to, vole, že jsem, vole, zvládnu, vole, prsy rozdělit, vole, pokud, vole, co jsme, no, no. Norma. Nenormál. Na Volkra. Ta je úplně bombová. Na Čínu, vole. Bez jménej snad ne. Tam koruna na druhou stranu stála 4 koruny, no. Ale nějaký, ty vole, kurva, společný foto aspoň. Já dělám videa. Jo? Hm? Tak jo, hele. No, si radši dám cígo nejdřív, vole. Zapálím. To je hnusný tím, jak je teplý, no. No, to je jasný, vole, ale počkej, na tohle to se musíš, vole, psychicky připravit, vole. To sakra. Tak, schutí do toho, půl je hotovo, vole. Laška. Doporučuju, vyloženě. Tím jsem se s absolutně čistým, normálně svědomím, úplně bez problémů normálně useral. Úplně víš, jako že vím, že se nemůže nic zatím stát. Jako. Jo, to si vašu. Tratil, střítkal jsem se jako někdy v životě. Ale to furt byly nějaký panáky a nevím čeho, prostě panáky něčeho, co jsem nikdy v životě Co se s tím, to je dobrý náser. Ukáž, vole. Krvok. Tohle je ještě lepší nekouřený švihák. No. Taková škoda. To tady nenechám, dal jsem za to 6 korun, vole. Taková škoda. To jsi to viděl. Ty vole, čum na to jsou všechny takový, jo. Sponzor, vole. Hokej, nějaký divokej. To včera řešilo v garáži, tak no. To nějak diskutovalo na to téma. To jo. To se nevrat. To je dvojka, vole. Hrabal a Volkovo. Já ještě u toho otevřu čas, vole. Pracoviška by se neřeklo, jako, že... ajťák v budoucnosti. Počkej, to je pravda. To je mu Petr Volko. Ale to se musí natáčet, protože nikdo nevěřil. No, teď jo. Hezky v přírodě, pod mostem. V přírodě. Betonový most vytláštěný potom. V přírodě. Tohle je úžasná příroda. V životě jsem nebyl v lepší přírodě. No je to třeba ty skvělý ta validálka. Skvělíme své Petry Voky. Jo, to je do reklamy. Úplně na billboardu, ne? To vodní klobásou. Škoda, že to foťáku to nebude cítit. Je to vodní úplně královsky. Kdyby to vonilo jenom klobásou, ale tamhle to smrdí kurvama. Tak to nenatáčíš? No. A jděte s ním do prdele.
No, pane, to nebude žádná prdel. Teď přichází právě to dilema. Jestli si Bertoldem načnout lahváče, nebo lahváče otevří Bertolda. Lahváč je profláchlejší. Bertold. Bertold jde první. Ten Bertold se nechá, člověče. To není úplně tragický. Jo. Možná je to tím, že ten Petr Vok nastavil laťku hodně nízko. Kentu Sáckých. To jsou ty Čechy dobrý. To je jak veselo. Počkej, já tě vidět ten Bertold. Veselo. Bertold si ťuká s lahváčem. Počkej, to se... Ať se vidět etikety, jo. Jít mě mluv, Jo, tak Randy se ťuká. No čau jinak. No to víš, vole. Si musí vysoužit, vole. Vysouložit. Pěkný hraní včera, ty vole. Já se vlastně fotím taky, vole. Tento bon, můžete uplatit tu pokladnu, kde to žijem, ty vole. Tady je tu Zex. Sále tu Zexový, ty vole. Hezký porno? Ne, počkej, kluci, ať si, vole, že bychom se tam vyfotili, vole. To červat píči. A červat píči úplně. Červat píči. Úplně konkrétně nejlepší. Hranolky za září, každá fajnu. To byl drsnej, no. My jsme v Tesku, vole. Prostě, jakoby někde tam na nějakém terasu, vole, prostě vyfotili to, co jsme vyžrali. No. To je finále, jo. Tak No, kotel byl... A tohle to si fotím taky, vole. To samý si říkali oni o nás, na nás koukali do baterku. To kdyby to vlastně nějaký pořádný, kdyby to vlastně nějaký pěkný kluci, nějaký to možná klepení, no. To bylo asi zájemný, no. Mimo soutěž, vole. Taču, hele, jedem. Argus, vole. Braník, vole, ten... Jo, to je ještě, já ty vole musím dopít tohle. Jo. Jaký je žejdlík? Co to vůbec je? Tyve, a víš, že je docela v pohodě? Litovel. To byl hrozný kentus. Ne, ale tohle pivo je fakt... To je konkrétně pivo. Petr Vok. A Petr Vok je nejmocnější. No Bertolt. Tyhle, to je rekapitulace, jak se viděl. Ale Petr Vok je vrchol, že jo. Toho tam nemám. Oh. Co zveš ty? No nemám, ne? Ne, to tam ještě vole něco Jeden Petr Vok je to. Který čurák, vole, tam nechal, vole, první pivo. To je pro Kešovo. Jdem. I vodka se nechá. Já už jsem ještě zové.